Takže dámy a pánové, a pražský potlesk. Jo, vítěz letošního pořadí pátého ročníku Děti Zemera. Dojítej nám další borci, nebude, prosím tě na teď ne. Teď, díky, honem. To byl hodně, hodně kvalitní trénink, já jsem zkusil v tom druhém kole Jackovi odjet s Kristiánou a to se povedlo, ale ten konec je poslední 4-5 km. Byl takový rozsilený, hodně to nejo a měl jsem toho docela dost a měl jsem rád, že jsem měl tenhle náskok, co jsem měl. Díky moc, tak to byl vítěz letošního ročníku. Martin Koukal, jinak Martine, myslím si, že jsi se navždy a na dlouhou dobu zapsal do análu tohoto závodu, net čas, který se ti podařil.